tak dobrou pozičku, že tady by klidně mohl Matok se říznout do zad. Ježíši Kriste, Ježíši Kriste. No tak, už ho řízni, jo. Ale pekný refrak od Krézeho, uvidíme, že Desti tu niečo s touto brokovnicou dokáže spraviť. Ale Desti, ktorý zabia jedného hráča po druhé. Giska sa nestihl dostať k míči dřív, než byl sejvnu. Teď ještě Grankovo nadhození a následný pás tedy na Marcka. Marcek Rau. Tak tohle jsou rozhodně nebo špatný gol hnedka do začátku. Ty krásou, no tak Marcek jede od teď. Smoke as well, and that's Levy. Trying to stay alive, we'll find a headshot, plus some damage to Billabong as well. And there comes the push down on Ramp, Levy with three. He's gonna go for a fourth and he even gets it. Levy controlling the Ramp side. Just doubled his kills with that four kill. And he gets the ace. Ale dobře, co Johane, to bude v pohodě. Stále to reflanku, bacha. Tohle je nebezpečný flag a Kantos exploduje pryč. V tuhle chvíli je pocok vyčukován a výborné vodítko Sátora. Try and stop these teams pacing their way onto the B site. They have spotted one. Oh, they're playing so patient. Oh, this is massive. Vlogus, oh my gosh. Tohle nakonec může být riskantní pro Esubáky, uvidíme, jak dobře to vyjde. Nemáme to přerušení, nakonec to nesil na Smite a rovnový kill, který jde na začátek pro Esubáky. Rodkop už jde, Rodkop má prostor, dostává Xol, se ní střílí z druhé strany, hraje Nedro, hraje Varen. Triple kill, tady jde pro Nedra, kvadra kill, dokonce takhle ze startu. Tady se krát trefuje, je tam pomoc, aby Nedro měl pentu. Penta kill pro Nedra. Já se cvrním dokonce, uvidíme, zda se jim podaří navýšit, a tak tady může mít celou ten víc, ale dostal za něj. Tox to zkouší airdriblem, břevno a Granko doráží, je to gól! A že jde skutečně, já už jsem myslel, že ten balón, jak se dotkne země, že bude konec zápasu, tam to muselo být o setiny. Pechín, jedna ve čtvrtě, položená bomba. Pozici CTV padá prvý hráč, teraz sa bude snažiť hrať na čas, ale proti trom hráčom to bude mať stále veľmi ťažké, padá aj Modo. Pechín, si s tým poradil, Pechín v klači. To je neskutočné, Pechín, ktorý potiahol Esubu. Samozrejme, jeho pozícia je známa, ale nájde ešte hlavičku na Blica. Dokonca aj na Milciho, takže tento hráč si to ešte môže robiť. E-Life padá takisto. Dobrý úhel, nakonec tam ale přece jenom dojde pro ten spot. Teď už tam přišel i klíčový hit a to může být hit, který rozhodne a Savana to klačuje. A nevypadá to pro ně vůbec dobře, zvláště když Jakey nachází se Sátorem docela dobrý flank. Call of the Forge Gat ale bylo vedle, na jeho entropik začínají spackovat, si to stavujou zpátky, tady jde Sátor, ten má stopoče, tady je Renata ult, pohozený směrem zpátky, dobrý knockup, Vašek nemá moc životu, pro entropik, to vypadá docela fajn, Robocop, který stojí vepředu, tankuje celý tým, to je Rames, který najde pick. Jeden po druhém, ale začínají Denny to má, to může být Penta. Quadra kill pro Nenio, zbývá pouze a jenom Kantos. Ten utíká pryč přes tu waveu. Ne, to se nemůže stát, to je se to nemůže Penta. Stát, to se nemůže Kato. Stát. Denny, za Sivir, to celý vyzbíral a ukázal Kantosovi, že jo. Tady ve Svitavách, tady ve fabrice,